Čau všichni, já vás zdravím u tady toho videa. Dneska pro vás mám připravený tipy na netradiční cviky na záda, který jste možná ještě necvičili a možná vám pomůžou zase trošku oživit trénink, abyste mohli zase zařadit něco nového a zase vybudovat nějaký svaly navíc díky tomu. Trošku se dozahřejeme a pomalu se do toho pustíme. Jako první cvik tu máme tady tyhle ty přítahy velký činky v předklonu, kdy vlastně krásně pracuje vršek zad, ta strana, která má zrovna v ruce činku. Je to můj oblíbený cvik, který hodně často rád používám, hezky tam ty záda dokážete procítit, protáhnout, zmáčknout, takže určitě doporučuji vyzkoušet. Jako další cvik tady mám tyhle ty přítahy spodní kladky, které vlastně simulují přítahy velký činky v předklonu, kdy akorát vlastně máte neutrální úchop, takže to zase zabírá trošku jinak a díky té kladce celkově ten sval zase trošku jinak procítíte a je to dobrý třeba občas zařadit jako nějaký třeba doplňkový cvik na záda, kde to hezky procítíte a promačkáte. Tenhle ten cvik, tak ten v podstatě simuluje přítahy velký činky nebo respektive jednoruček předklonů, kdy vlastně přitahujete takhle ten multipress k pasu. Díky tomu, že tam máte tu tyč pevně zafixovanou, tak vlastně se nemusíte tolik soustředit na stabilitu té činky a zase dokážete o něco trošku víc procítit ty záda, takže zase nějaký občasný zařazení si myslím, že může být fajn, abyste zase ty svaly trošku šokovali a dali jim nějaký trošku nový impuls k tomu, aby rostly. Tenhle cvik, tak tomu se říká Snow Angel, je to poměrně náročný cvik, při kterým nepracují jen záda, ale dokonce i ramena. Hodně náročný cvik, opravdu to je, ale ty záda jsou z něj pěkně cítit, pracují v podstatě skoro celý, pracují tam i ramena. Doporučuji vám ho zkusit, ale klidně možná to v první začnete dělat bez činek, protože opravdu udržet ty ruce ve vzduchu a hlavu je poměrně hodně náročný. Tenhle ten cvik, ten je taky můj oblíbený, ten v podstatě buduje i šířku zad, kdy při tomhle cviku já se vlastně snažím hlavně tlačit ramena dolů po celou dobu pohybu, abych trošku vynechal z pohybu vrchní trapézy, aby pracovali opravdu jenom ty záda a vždycky to hezky protáhnu a zmáčknu. Pak tady máme cvik, který v podstatě simuluje stahování horní kladky nebo respektive pullover s horním lanem, kdy teda jenom důležitý vlastně, pokud takhle použijete lavičku, tak sehnat nějakou, která tam nebude mít tu tyč, co tam mám já, aby vás to pustilo zkrátka co nejblíž k tělu, protože pak má ten cvik opravdu smysl, tady já mám trošku problém s tím, že mě to dál nepustí kvůli ty tyči. Jinak ta lavička je tam proto, aby jsem zase trošku víc dokázal odizolovat záda. Tenhle ten cvik, ten je hezký, ten je dobrý na vrchní část trapézu, pokud s tím máte problém, tak tohle si to vyzkoušejte. Je to fakt dobrý cvik, který dokáže ty trapézy pěkně zatížit a pěkně jsou z toho cítit. Jenom si všimněte, že to držím vlastně ty koule, jak kdybych měl v ruce tenisák nebo něco podobného, jo? Že to držím opravdu celou rukou. Tak a to by bylo vlastně všechno pro tohle video, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak na něj nezapomeňte hodit like, klidně napište, jakou partii byste chtěli vidět příště. A pokud byste potřebovali projít s jídelníčkem, s tréninkovým plánem, tak mi napište na e-mail, který je v popisku pod tímhle videem, protože jsem online coach a moc rád se vám budu věnovat. Tak jo, vidíme se zase příště, mějte se hezky a čau.